Ahoj milí přátelé knižního banketu, vítejte v novém roce, v roce 2021 a vítejte taky u nového videa. Tohleto video není žádný wrap-up, no i když vlastně svým způsobem je. Nebudu vám říkat o knížkách, které jsem přečetla, nebudu vám říkat o knížkách, které jsem si teď právě koupila nebo je dostala pod stromeček, protože těch za stolik nebylo, ale mám tady vedle sebe dvě hromádky plus minus 20 knížek, ono, když už je to přes 15, tak kdo by to počítal, že jo? Knížek, které jsem nestihla přečíst v loňském roce a štve mě to. Těch knížek, které jsem nestihla přečíst, je, jak vidno tady za mnou, velká spousta. Ovšem, tohleto konkrétně, to jsou tituly, které, když na ně se teď podívám, tak mě vyloženě mrzí, že jsem jim tu šanci nedala. Takže jsou to dost pravděpodobně knížky, na které se podívám, no, pokusím se v tom prvním půl roce, protože mě to prostě štve. A některé z nich jsou svým způsobem tak trochu do práce a tak dále. No prostě, jak říkám, je jich asi tak plus minus 20, něco vezmeme po dvojicích, takže víte co. Prostě tohle to jsou knihomolské resty. Tak. Já jsem za loňský rok podle své Goodreads Challenge přečetla nějakých 127-128 knížek. Jako úplně poslední bylo Převrství u pomerančovníku, které jsem dočítala opravdu 30. a 31. prosince, toho 31. jsem ho dočetla asi v půl desáté, takže celých těch asi 820 stránek, ono ten zbytek je potom, je tam rejstřík a historie a takové věci další, takže ten samotný příběh končí, myslím si, že na stránce 819. Nicméně prostě celých těch 800, nevím kolik hodně moc stránek jsem teda dočetla fakt jako na poslední chvilku. Nepotřebovala jsem tu knížku dočíst kvůli nějaké challenge nebo něčemu, ale kvůli tomu, co já sama jsem si řekla. Takže už když se podíváte teď na video, které jsem natáčela ke dní nepřečtených knih, tak jsem ráda, že teda aspoň tuhle jednu jsem zvládla, protože mi tam pořád ještě visí knížka, kterou jsem taky rozečetla před rokem a pořád ještě nedočetla, ale ta je v angličtině, takže no, teď se do ní zkusím pustit. Teď ale jdeme tady konečně k té hromádce, co mám vedle sebe. Mám to rozděleno po takových, řekněme, tematických okruzích. Akorát tu mám jednu, která se mi do žádného tematického okruhu nehodila, takže ji nazveme třeba Náučka. No, je to knížka s takovým celkem vtipným názvem, vtipnou grafickou podobou a i to, že to je nanepsáno nenáviděným písmem Comic Sans, tak asi si myslím, že je to celé vtip. Já jsem si myslela, že jsem si tuhle tu knížku kupovala někdy na jaře, ale podle účtenky, kterou jsem si tam inteligentně vevnitř nechala, to bylo v lednu. Takže asi tak. Jedná se o knížku Bohuslava Bohuňka, což je novinář, který se zabývá primárně obchodem, marketingem a podobně. Já jsem se s tímto člověkem setkala a přiznávám se bez mučení, celých asi tak 5 týdnů jsem pracovala v marketingovém týdeníku právě s tímto člověkem, který na mě zapůsobil. Důvod, proč jsem odešla, byl ten, že mě vlastně marketing a rychloobrátkový zboží až tak moc nebere. Takže jo, tohle byla jedna z věcí, které jsem vzdala. Nicméně Bohuslava Bohuňka sleduju na LinkedInu stále. A proto jsem se dozvěděla, že si teda samonákladem vydal tuhletu knížku. Byla, myslím, v knihkupectví Akademie normálně na Václaváku k sehnání, tak jsem si ji tam šla koupit. Jedná se o 100 mýtů, o PR novinářích, médiích, jsou tam nějaké rady a strašáky pro novináře, PRisty a tak dále. Ta knížka je jako to, co ten Bohuslav Bohuňek se sbíral za svoji novinářskou praxi a já jsem si tu knížku strašně, jako se strašnou chutí šla koupit a prostě mě mrzí, že jsem na ní neměla čas, chuť a tak dále. Takže jo, jeden jediný příspěvek do kategorie Náučka je tady, nebudu to vyslovovat, pardon. Další sekce, ke které se dostáváme, jsou víceméně dětské knihy, middle grade a tak dále. Ano, mám tady Divomor, což je pokračování Nikdy už je. Ta knížka, jak vidíte, tak má pár stránek, no, což je možná jeden z těch důvodů, proč jsem se do ní hned nepouštěla. Nikdy už mě bavil, ale nebyla jsem z něj až tak moc odvařená, jako značná část populace, alespoň někteří. Takže možná i proto mě to tolik netáhlo si se do toho Divomoru pustit. Já jsem si v loňském roce dala v podstatě rereading Nikdy už je tím, že jsem si koupila v angličtině audioknihu, to znamená Nevermore.
A ta byla moc hezky načtená, takže jsem se těšila, že se začtu do divomoru, ovšem nestalo se. No, tak. Další knihou tady mám Klub divných dětí od Petry Soukupové, což je knížka, kterou jsem si kvůli její naprosto jako perfektní grafické podobě jsem si ji koupila a v zápětí jsem ji dokonce získala od vydavatelství One Hot Book jako audioknihu. A i prý ta audioknižní verze je velmi dobrá, ale nestihla jsem. Zatím nevím, jestli ji budu číst nebo poslouchat, ale určitě tohle to je rest, který hodlám napravit. Tak. A dostáváme se pomalu v sekci dětské knihy, tak jako postupně se přesouváme do další sekce, což jsou rezidenti Prahy města literatury. Knížku Lunasterové od Natalie Ščerby, tu jsem dostala přímo od autorky, která tady na jaře byla jako rezidentka na stipendijním pobytu Prahy města literatury a měla se tato knížka tady křtít, představovat a prostě padla pandemie a všechno tohle to šlo do háje. Nicméně autorka tady zůstala a to celou tu dobu, ten dvouměsíční pobyt, ještě si ho potom trošičku prodlužovala. Prahu, Čechy má moc ráda a myslím si, že byla plánovaná akce, jakmile se podaří vydat i ten druhý díl. Autorka by se mohla vrátit do Prahy, aby se pokřtili tedy oba zároveň a do té doby já bych opravdu měla tadyhle Lunastery přičíst, dočíst a tak, aby to bylo jako, no, když už jsem to dostala a je to práce a tak vůbec. Takže se dostáváme právě do té sekce Rezidenti Prahy města literatury, což je teda ta moje práce. A mám tady knížku od Sophie McIntosh, což je taková trošičku paradoxní situace, protože Sophie měla tady být, myslím si, že v září a v říjnu, což zcela jako samozřejmě k tomu nedošlo. Další věc je, že ta knížka vyšla u Mladé fronty, která krachuje, takže těžko říct, co a jak bude dál. Nicméně situace je taková, že autorce právě vyšla v létě nová knížka, kterou v tomhle případě zjevně nikdo do češtiny překládat zatím aspoň nebude. A její náhradní termín pro nový rezidenční pobyt, který byl teda z pochopitelných důvodů, měl, říkám, probíhat v září, v říjnu loňského roku, tak byl zrušen, respektive přesunut na letošek. A ona sama se nabídla, že teda jaro by bylo OK, no jestli v březnu se podaří přijet, hele, fakt netuším. No nicméně, jakmile budu vědět, že autorka je opravdu na cestě, tak tady mám její vodu mrtvou a živou a budu ráda, když se, pokud vás to zajímá, do téhleté tak trochu dystopické knížky podíváte, začtete a jakmile se nám jí sem podaří dostat, tak se za ní přijdete podívat a třeba si ji necháte podepsat. Že by to zachránilo vydavatelství Mladou frontu, to už si asi nemyslím, ale zkusme jí dát šanci. Já jsem jí právě od Mladé fronty dostala jako recenza, když jsem jim oznamovala, že jsme jim teda autorku vzali na rezidenční pobyt. No, tak. A další knihou teda do kategorie Rezidenti Prahy města literatury, tak to je Sara Perry. A knížka Melmot tady vznikala. Sara Perry byla vůbec druhou rezidentkou Prahy města literatury. To bylo v době, kdy já jsem pro ten program ještě nedělala, takže s ní jsem se nepotkala. Nicméně prostě z nějakého důvodu na nás trošku zanevřela, nebo se zapomněla zmínit, nebo tak. Takže když se mluvilo o tom, tahle ta knížka vyšla v rámci velkého knižního čtvrtku, myslím, a že by autorka měla přijet na její křest, což teda samozřejmě na jaře opět padlo. Ano, měl to být zase březen. Tak vlastně Argo vůbec nevědělo, že ta knížka v Praze vznikala a že to má co společného s námi. Takže tak, no, prostě z tohohle toho důvodu si chci tuhle tu knížku taky přečíst. Její Nestvůru z Essexu, tu jsem úplně milovala, tohle to by mělo být takové možná ne úplně pokračování, ale na takové podobné tematické vlně. Ještě jednu knížku z této kategorie a to je Pražský syndrom. Autorem je Juan Pablo Bertáca, což je taky autor, kterého jsem za svého působení nepotkala. Byl tady teda dřív, než já jsem začala pro tenhle program pracovat. Juan Pablo je Argentinec, ale v Čechách, teď nevím, jestli studuje, nebo nějakou dobu tady určitě pak ještě pobýval. A Pražský syndrom je taková knížka o tom, že by se lidem měla na čelech objevovat čísla, která označují počet dnů do konce života, nebo něco takového. Vůbec to téma, to, že cizinec píše o Praze a to, že se možná s autorem podaří ještě někdy potkat, tak další důvod, proč si Pražský syndrom přečíst.
A dostáváme se do další sekce mých nepřečtených knížek, nazveme ji souhrně Asie, i když to je poměrně široký pojem, protože přes Asii se dostaneme ještě na Slovensko. Pardon. No, nicméně, mám tady Cho Namju, knížku Kim Chiong ročník 82, to je korejská autorka. A tahle ta knížka teď v nedávné době vyšla jako audiokniha, takže už ji mám na seznamu, budu ji recenzovat pro naposlech. A tím pádem prostě k téhleté se zcela určitě dostanu teď brzy. No, v asijské sekci máme zcela určitě samozřejmě Toshikazu Kawaguchiho, což jsou tyto dvě knížky Než vystydne káva a Než pravda vyjde najevo. Já jsem si dělala takovou drobnou rešerši. Jo, štve mě, že jsem je nečetla, protože prostě Japonsko a tak. Tady tyhle ty kaligrafické znaky vytvořila speciálně pro tyhle ty obálky paní Kaoru Ishida, která žije v Praze, studovala, myslím, že FAMU, nebo nějaký výtvarný obor prostě v Praze, mluví velmi solidně česky a i tady dál tvoří a byla jsem jí na výstavě, jo, a mimochodem je to moje první učitelka japonštiny. Tak, a když už jsme u toho, tak Než vystydne káva se v originále jmenuje Kohi ga Samunai Uchi ni. Což v podstatě přesně znamená to, co tam je napsáno, to znamená Než vystydne káva. Všem u knížky Než pravda vyjde najevo, tam je trošičku posun, protože ta se jmenuje Uso ga Borenai Uchi ni, což je vlastně Než prosákne lež, Než pravda vyjde najevo. No, taková jenom libustka. No a teď tedy ten posun z Japonska na Slovensko. Mám tady krásnou knížku Toto je Japonsko, což je tedy encyklopedie všeho možného, na co lze v Japonsku narazit. V podstatě Evropanovi vysvětluje třeba, co jsou děvčata z Harajuku. Ano, tahle ta knížka je ve slovenštině. Koupila jsem si ji v září, když jsme byli na výletě na Slovensku. Ano, to bylo ještě v době, kdy se mohlo cestovat. Vzhledem ke svým tady pokračujícím, i když nepříliš intenzivním, ale stále pokračujícím japonským studiím, tak tohle to určitě bude vhodná encyklopedie. A u japonských knížek se tedy posuneme, kde se tedy přes Slovensko a slovenštinu dostaneme do žánru kategorie, spíš té kategorie než žánru, young adult, řekněme cílové skupině. Tak. A mám tady Anastázii Romanovovou od Nadine Brandes, což je paní, kterou sleduju na Instagramu, a tahle ta knížka česky nevyšla, proto ji mám slovensky, v originále se jmenuje Romanov. Je to tedy fantasy, já jsem od této autorky četla Foxe, což je vlastně fantasy, které je založené na reálné události toho, kdy se právě Guy Fox s partou lidí rozhodli vyhodit do vzduchu britský parlament. A je tam ale zastoupena magie, která je taková jako využívá barvy a tak dále. O tom někdy si třeba ještě popovídáme, nicméně Anastázie Romanovová je zase příběh, který je naroubovaný jakoby na nějakou reálnou historickou událost, lomeno osobnost právě této rodiny a konkrétně Anastázie, ale objevuje se tam i magie. Takže proto jsem po té knížce sáhla, navíc má takhle úplně nádhernou obálku a právě proto mě štve, že jsem ji nestihla přečíst. Zpátky tedy do českého jazyka. Mám tady knížku Andělský mák od Gartha Nixe. Jako nekecám, Garth Nix je autor, když se mě zeptáte na mého oblíbeného autora, tak je to můj autor číslo jedna, protože prostě Sabriel, Jirel, Abhorsenka a tak dále. Jenomže já prostě od té doby, co jsem dočetla asi tak po druhý nebo po třetí Abhorsenku, tak vyšlo spousta dalších knih. Měla to být trilogie, už jich je těch dílů asi pět. Je tam Zlatoruka a je tam Clariel. A já jsem je prostě nečetla, no a teďka to vydávalo jiné vydavatelství a teď tady v létě vyšel Andělský mák u Fragmentu. A prostě mě to štve, ale zase jsem se k němu nedostala, no. A pokračujeme tedy u fantasy pro starší mládež, mladé dospělé, no to už taky nejsem, Protivníci a Supernova, já jsem vám ty knížky ukazovala tady v nějakém videu, někdy tak jako na jaře, když jsem tak zběsile nakupovala. Je to takové trošku překvapení, protože Renegáti, což je první díl této série, mě vlastně jako vůbec nenadchly. Ti Renegáti, takže nenadchli. A vůbec jsem vlastně Protivníky jako neplánovala číst, jenomže potom vyšla Supernova a na ní byly poměrně jako pozitivní recenze, tak jsem si říkala, OK, tak já to teda zkusím. No, tak jsem to teda neskusila, no, takže je tady pořád mám. Haha, a už se dostáváme dolů, teda ke knížkám pro trošku dospělejší čtenáře. A mám tady Jeffa Vandermeera a od něj hnedka dvě díla, a to Bourne a Finch. Já jsem měla kdy to bylo?
No někdy loni. Pořádali jsme v knihovně CoronaCon, což byl vlastně jako online kon pro fanoušky fantastiky. No a podařilo se nám sehnat ne úplně tady hosta, ale právě Jeffa Vandermeera, který nám poslal asi 20-minutové video, kdy jeho žena s ním dělá rozhovor. A já jsem se do toho týpka samozřejmě platonicky, ale zamilovala a já jsem to jeho video překládala. Ty titulky na to pak časoval už kolega, s tím jsem se mi nechtěla úplně se vyplat, ale chystá se další knížka, která je snad dokonce i jako ze středoevropského prostředí. On v Praze byl a něco tady popisoval, že to bylo úplně boží. Pokud se mi podaří nechat vám tam odkaz, tak vám tam nechám odkaz právě na ten rozhovor s Jeffem. No nicméně, já jsem si tady Borna původně půjčila z knihovny, protože prostě knížka to byla taková trošku větší a oni v té knihovně ji obalili do takového moc hezkého obalu, takže se to jako takový ty folie, takže to jako vyniklo hrozně hezky. Pak jsem si ji stejně šla koupit, takže ji tady mám. A samozřejmě mi nesmí chybět ve sbírce Finch. U Finche mě trošičku překvapilo, ona je to vlastně jako třetí díl série, jenže ty první dva v češtině nevyšly, oni jsou velmi volné, ale vlastně si nejsem jistá, jestli vůbec má Argo v plánu ty první dva díly vydat. No nicméně máme tady teda Finche, což by měla být noirová detektivka, ale zase prostě ta obálka, ach jo, to je nádherná. A u Arga tedy zůstáváme, to se Argo omlouvám, že teda vydává tak dobrý tituly, který já ani nezvládám číst. A mám tady Bezhvězdné moře, což je druhá knížka od Erin Morgenstern. Já jsem od ní četla Noční cirkus, ten jsem dočetla, myslím, že 1. července, což byla taková ta moje dělící knížka u videa, které jsem točila ohledně zhodnocení knížek za první půl rok a tak dále. Zase vám tady někde nechám odkaz, pokud už jich není moc a podaří se to, jinak ho budete mít na konci. Noční cirkus mě strašně moc bavil a tak jsem vyhlížela Bezhvězdné moře. Ono vyšlo, já jsem si ho šla koupit, no a tím to tak nějak skončilo. No a poslední knížkou, kterou vám tady chci ukázat, tak je Strážce duší od Deborah Hewitt. A to je knížka opět, prostě nádherná obálka. A já se přiznám, že já vlastně nevím, o čem to je. Říkala jsem si, že k tomu bych mohla přistoupit víc jako nechám se překvapit, protože ta obálka. Takže v mém hodnocení soudíme knihu podle obálky, je tahle ta na prvním místě a trošku mě mrzí, že i to Bezhvězdné moře nedopadlo tak hezky jako Strážce duší a právě Noční cirkus, ten je úplně nádherný. Tahle ta jako není tak pěkná, je škoda, že se nedaří držet třeba nějakou takovou jako je na podobné vlně, aby vedle sebe líp vypadaly. No nicméně já už budu muset Argu vytvořit novou poličku, protože prostě už se mi to tam nikam nevejde. Takže nechám se překvapit knížkou Strážce duší a tak jako během typuju následujícího roku dvou, maximálně tří vám dám vědět, jak se mi to líbilo, no. Tak. No a ta 20. a úplně poslední kniha, kterou tady mám, tak je Dilema od B.A. Paris. Je to shodou okolností taky nejnovější tady z těch knížek, které jsem vám tu ukazovala, protože ta vyšla asi tak, nevím, 2 měsíce zpátky. Je to knížka, která jsem samozřejmě věděla, že se chystá k vydání, ovšem pak už jsem přestala sledovat, kdy vlastně vyjde. A takže jsem ji objevila, že vychází asi za týden, no hned jak mi pak přišla výplata, tak jsem si ji objednávala, že jo. Můžu se teda aspoň částečně vymlouvat na to, že tuhle knížku doma zase nemám tak dlouho, že jo. Ale prostě byl to titul, u kterého jsem si myslela, že ji vyndám z krabice, hned otevřu, začnu se a nestalo se. Asi jako tady všechny ty ostatní vedle, no. Takže tak. Tak jo, to bylo těch plus minus 20 knih, které jsem nestihla přečíst v roce 2020 a štve mě to. To je na tomto důležitý. Mám tady těch knížek nepřečtených velkou spoustu, ale právě u těchto plus minus 20 mě to fakt štve, protože to jsou tituly, na kterých jsem se hodně těšila. A tak jako ono těch knížek vychází hodně, že jo, takže těch knížek, na kterých jsem se těšila a přečetla, taky není úplně málo. No. Tím bych tady tohle video ukončila. Děkuju, pokud jste vydrželi až sem. Následovat budou samozřejmě i tradiční videa na téma wrap-up za prosinec a hodnocení knížek za druhý půl rok loňského roku, nejlepší knížky, nejhorší knížky a tak dále. Ještě jsem vám chtěla říct jednu věc. Já jsem se teďka pokusila trošičku oživit svůj blog. Neměla jsem teď úplně moc času, takže jsem tam zhruba 2-3 měsíce toho až tak moc nepřidávala. Nicméně překopala jsem titulní stránku a vytvořila jsem knižní blogerskou výzvu.
pokud jste knižní blogeři a chybí vám nějaká témata, chtěli byste trošičku taky ještě rozproudit život na svůj upadajících blozích, tak koukněte na knižnibanket.com, je tam seznam témat a pokud na některé z nich napíšete článek, můžeme si navzájem vyměnit odkazy a tak dále, trošičku rozproudit život, budu ráda. Mám tam i nějaké šablony pro Instagram, ty najdete teda ve členské sekci, ale tak to všechno najdete na tom webu, takže jo, tak to je to, co jsem vám chtěla říct. Mějte se krásně a budu se těšit u nějakého dalšího videa zase. Ahoj!